Jdem dolů a za svojí znova. Jdem dolů úplně za svojí znova. Já to začíš pořád, jo. Ne. Ču, mě to někdo na domů, jo. To bude spucenej. Mám svaly, mám tanga. Extravaganza. Dávej to trošku přehodnej. Dobrý den, vážení spolupčané. Pane, bydlí, byli jste ze třetí a trojku na vejta u nás zvláštnou. To je nějaký dvořák, byli jste dve ze dveří ven.